Čau přátelé, mám tu mýtus číslo 2 z knihy Peníze nebo život s podtitulkem Jak přestat vydělávat na život a začít i v práci žít s názvem Normální, hodné a zlobivé děti. Podobně jako zvířata se rodíme divocí a nespoutaní. Minulost ale naše předky naučila, že v divočině je možné přežít pouze spolu, tedy ve smečce. Proto je základním pravidlem jakéhokoliv skupinového uspořádání potřeba chovat se jako ostatní. Splynutí s davem bylo a v divočině stále je základním receptem na přežití. Divokost nebo jakákoliv jiná forma odlišnosti byla vždy ohrožením nejen pro jednotlivce, ale i pro smečku jako celek. Klíčovým úkolem smečky, stáda či hejna je tedy svá mláďata naučit přizpůsobit se. My lidé tomu říkáme výchova, i když termínů popisujících snahu rodičů ovlivňovat své děti je nespočet. Někteří sociologové používají termín enkulturace a hovoří o takzvaném socializačním procesu, během něhož jedinec přebírá normy kultury, jejíž je součástí s cílem vychovat normálního člověka, člena lidské společnosti. S lehkou nadsázkou je tu několik dalších termínů, které je možné na toto téma zaslechnout především v hovorovém jazyce. Jak už jsem říkal, někteří rodiče se snaží o výchovu a své děti tedy chovají. Jiní se snaží naprogramovat, jako programátor píše svůj kód. Oni programují správné chování. Jsou ale také rodiče, kteří se snaží své děti vymodelovat, jako by byly z plastelíny. Mnozí své rodiče očkují svým přesvědčením. Někteří se svým ratolestem snaží nakukat své pravdy, nebo jim dokonce vymýt mozek. Naštěstí ubývá rodičů, kteří se snaží v dětech vypěstovat, to znamená pěstí, tedy silou, správné návyky. Nebo jim to vtlouct do hlavy, nebo to z nich naopak vytlouct či vymlátit. Vždycky přijde zajímavý zaposlouchat se do slov a zamyslet se nad jejich původním významem, protože mám zkušenost, že to pak člověku skutečnost ukáže z jiného úhle pohledu, než na který je zpravidla zvyklý. Tlak na stejnost vysvětluje báje o Prokrustově loži. Prokrustes, postava z antických bájí, se proslavil tím, že do svého příbytku nedaleko Atiky zval pocestné na kus chleba a nocleh. Říkalo se o něm, že má kouzelné lůžko, které se přizpůsobí výšce každého nocležníka. Pro velkého se prý natáhne a pro malého naopak zmenší. Jenomže jak šel čas, i Prokrustes přišel na to, že když se s hrnkem chodí pro vodu příliš dlouho, může se ucho utrhnout. Zjistilo se totiž, že je to prach obyčejný vrah, který do své železné postele malého pocestného natáhne a velkého oseká tak, že jim lože padne jako ulité. Prokrustes chtěl mít své pocestné pěkně ořezané, souměrné, jednoho jako druhého. Podobně i mezi priority tradičního rodiče patří důraz na stejnost. I on malé dítě natahuje a velké přisekává tak, aby dobře zapadlo. Stačí se jen zaposlouchat do jeho slovníku. Kde jsi to viděl? Kluci nebrečí, nebuď baba. Chovej se normálně. Co na to řeknou lidi? Tak tohle není naše holčička. Jsi jediný, kdo se takhle chová. Klasická ve školce. Jsi jediná, kdo nemá rukavičky. Vidíš snad, že by se někdo choval jako ty? Odejdi a vrať se, až budeš normální. Chovej se normálně. Všechny ty variace těch věd, toho máme ve slovníku většina z nás. Hromadu stačí se jen zaposlouchat. Člověk to uslyší. Toto předávání pravidel lidské společnosti je samozřejmě důležité pro naše přežití a další rozvoj. Ovšem dogmatické lpění na stejnosti a nevyčnívání časem způsobí, že se děti začnou chovat a myslet jako ostatní. Nevyčnívají zrady, nepůsobí problémy a jsou tedy ideálními předškoláky, připravenými zasednout do tréninkového programu, který je přetvoří na lidské zdroje, jež se potom stanou jednou z klíčových stavebních prvků tradiční firmy. Mimochodem, tato knížka je o tom, jak to v pracovním prostředí, v práci udělat tak, aby člověk nebyl lidským zdrojem. A důležitou kapitolou této knížky je moje snaha popsat to, jak funguje tradiční firma, ve které lidi nejsou lidma, ale lidskými zdroji. Takže tato kapitola tomu jako předjímá.
Mezi základní výchovná paradigmata patří dělení na hodné a zlobivé děti. K většinovým přesvědčením patří, že lidé se dělí na dobré a zlé a následně tedy i děti na hodné a zlobivé. Podle mého názoru je tento mýtus příčinou řady problémů současného světa a proto může být mimořádně důležité pochopit jeho podstatu. Výzkumy lidské osobnosti totiž potvrzují, že se nerodíme dobráky ani zločinci. Od narození v sobě máme doslova všechny popsané lidské vlastnosti. Čím se jeden od druhého lišíme, je leda poměr, v jakém jsou v nás namíchány. Každý jsme tak do určité míry schopni spolupracovat či tvořit. Zároveň však sobě máme schopnost krást, zabíjet nebo ničit. Jinými slovy, rodíme se takzvaně celý nebo také kompletní. Na startovní čáře máme tedy k dispozici jednu velkou hromadu vlastností, které tvoří naši osobnost. Naše společnost se ovšem logicky naučila lidské chování rozdělovat na dvě hromádky. Na chování pro přežití skupiny prospěšné, kterému říkáme také správné, dobré, hodné, přijatelné, normální nebo slušné. A na chování neprospěšné, kterému říkáme nesprávné, zlé, zlobivé, neslušné, nenormální, nepřijatelné nebo třeba také trestuhodné. Každý tvor, který žije ve stádu, smečce nebo hejnu, má kdesi hluboko v sobě potřebu přijetí ostatními. Kdykoliv se tedy v očích rodičů či ostatních chováme správně, dávají nám najevo, že jsme hodní jejich pozornosti a lásky, že nás společenství přijímá a není teda třeba se ničeho bát. Když se zachováme nesprávně, hovoří naopak o zlobení, tedy o zlu. Ať už verbálně či jinak nám dávají najevo, že nás nepřijímají takové, jací jsme. Kromě toho nás varují, že pokud v tom chování budeme pokračovat, nebudeme hodni jejich lásky a hrozí nám nepřijetí skupinou, ať už je to rodinou, kolektivem či společností jako celkem. To v nás aktivuje jeden z největších strachů, neboť vyloučení ze skupiny znamenalo v divočině jediné – smrt. Jak jde čas, z celých divokých dětí se stávají děti hodné, ovšem už ne celé, ale poloviční. Velkou část své osobnosti totiž v průběhu let vyměníme za přijetí rodinou a lidskou společností. Můžeme človíčka při jeho příchodu na svět přirovnat k velkému středověkému hradu s mnoha místnostmi, komnatami a špeluňkami. Co místnost, to jedna naše vlastnost. Ovšem s tím, že mu jeho okolí začne záhy vysvětlovat, že do mnoha z těch místností nesmí chodit. Jen se zaposlouchejte třeba na dětském hřišti do příkazů začínajících předponou ne. Nechoď, neběhej, nelez, nestrkej a tak dále. Okolí nám tedy radí ony místnosti zavřít a dělat, že neexistují. A my, protože tolik toužíme být hodní lásky, pozornosti a přijetí, začneme požadavkům okolí vycházet vstříc. Zavíráme jednu komůrku za druhou. Postupem času ale zapomeneme, že jsme ty místnosti kdy měli a z našeho 300-pokojového hradu se nakonec stane v krajním případě třeba až něco jako 2 plus KK. Navíc časem už ani nebudeme vědět, že jsme zapomněli. A tak vznikne dokonalé prokrustovo lože, na kterém pak většina z nás nevědomky proleží celý svůj život. Čím snáze uvěříme tomuto mýtu, tím usilovněji se pak budeme snažit být hodní a nezlobit. Normální, hodní chlapečci a holčičky se postupem času zpravidla změní na hodné, slušné, žáky, studenty, občany, manžele, zaměstnance, manažery a tak podobně. Hodné, ale poněkud pasivní, nepřirozené a často také dosti nudné a smutné osobnosti, pro které se v poslední době vžil termín ovčané. Problém hodných a zlobivých dětí spočívá v tom, že ty zavřené komnaty, ony nepřijatelné vlastnosti, nevymizely. Ani tím, že jsme do nich přestali chodit, i když jsme se tak přestali chovat. Žijí si dál svým životem a čím méně o nich víme, tím lépe vědí oni o nás. Ozývají se v nás totiž pokaždé, kdykoliv je na druhých lidech obdivujeme nebo nesnášíme. Psychologové pro tento jev použili termín projekce stínu. Naše potřeba hodnotit a soudit druhé je přímo úměrná tomu, nakolik se tento rodičovský mýtus podepsal na nás samotných. Velkou část energie, kterou máme v zásobě pro život, tak potom vyplýtváme na nikdy nekončící posuzování druhých lidí. Carl Gustav Jung k tomu poznamenal: raději bych byl celý než hodný. Já také. Odevzdat třeba až polovinu své osobnosti výměnou za to,
že se na mě druzí nezlobí, považuji za příliš vysokou cenu. Myslím si, že pochopit stín a jeho projekci do druhých lidí, do chování druhých lidí, je šíleně důležitý, pakliže se chce člověk poznat, pakliže chce být člověk víc sám sebou, pakliže chce být zdravější a šťastnější. Existuje jedna taková mnemotechnická pomůcka, která to může velmi dobře pomoct. Zkuste si všimnout, až budete příště někoho zase soudit, až budete říkat, že ten člověk je pomalej, že je sprostej, že tohle dělá blbě, tam to dělá ještě hůř. Nebo naopak, že tamhle ten je úplně skvělej a je úplně výborný a dělá to skvěle. Tak si všimněte, že když mluvíte o tom druhém člověku, tak buď obrazně, nebo skutečně na toho člověka ukazujete. Jo, že ten je takovej nebo makovej a dělá něco, co se mi strašně líbí nebo nelíbí. A všimněte si, kolika prsty ukazujete na toho člověka a kolika prsty ukazujete na sebe. A může vám dojít, že to, co říkáte o druhých lidech, může být až trojnásobně tak platný o vás. Že to prostě může být o vás. Pokud se vám na někom něco opravdu líbí nebo opravdu nelíbí, tak je velká pravděpodobnost, že mluvíte o sobě, o svým stínu, o tom, o svých vlastnostech, o kterých už dávno nevíte, na který jste zapomněli. A pak jste zapomněli, že jste zapomněli. Možná i větička, kterou jsme jako děti často ve smíchu říkali, v případě, že někde zhousnul vzduch, kdo první křičí, tomu z díry fičí, mluví o tom samém. To znamená, že pokud já mluvím o tom, jaký kdo je, jak se něco líbí nebo nelíbí, tak prostě nemluvím o druhých lidech, ale mluvím o sobě. A pochopit tenhle ten mechanismus znamená udělat obrovský krok k sobě. A udělat krok k sobě je podle mě to nejzákladnější, co člověk potřebuje udělat, pakliže chce žít svůj život a chce být druhým lidem a druhýmu životu opravdu prospěšný. Tak tolik k mýtu číslo 2. Hodné a zlobivé děti. A já se ozvu brzo s mýtem číslo 3, který je o tom, že budoucnost je důležitější než přítomnost. Jmenuje se Až tak, aneb zítra je lepší než dnes. Tak se mějte hezky, já se loučím a čau.